Já vás zdravím, tady Geekboy a konečně vám přináším po dvou týdnech recenzi na iPhone 12. Musím říct hnedka takhle ze začátku, že jsem s ním zatím velmi, velmi spokojený, ale je tady pár věcí, které mě trošku štvou, ale k tomu se v průběhu téhle recenze dostaneme. Já asi nejdříve začnu designem, protože letošní iPhone 12 se mi fakt líbí. Nejde asi úplně o to estetické hledisko, když někomu se třeba může líbit, že to je takový ten návrat tomu iPhone 4S, že to je takový retro, vypadá to hezky, ale primárně mě jde o funkčnost a věc číslo jedna, která se mi líbí, tak je, že fotoaparáty nejsou vůbec vystouplý oproti jiným Android telefonům, který jsem v poslední době testoval. Tam, když jste si telefony dali na stůl, tak si vám neskutečně vyklali a i když jste tam měli takhle ruku, tak to bylo taky nepříjemný, tady nic takového není, jenom o malinký třeba milimetr vystupují ty čočky, ale je to fakt nepatrný a to už jsem vám říkal. Další naprosto skvělá věc, tak je ten krásně rovný displej, protože u Note 10 jsem měl displej, který přetékal přes rany a tam jsem s tím měl častokrát problémy, protože jsem držel telefon, on se najednou zasek, tak jsem nevěděl, jestli to je softwarově, ale vždycky to právě bylo kvůli tomu, že jsem držel prsty nějak nešikovně a právě potom displej nereagoval, protože si myslel, že se dotýkám na hranách. Takže tam to není z funkčního hlediska úplně ono a právě iPhone 12 se mi líbí, že na nějaký displej, který musí přetékat přes hrany telefonu, na to nesází, naopak sází na funkčnost a to je super. iPhone 12 se ale celkově moc příjemně drží v ruce, i přesto, že ty hrany jsou takový plochý, tak mi to osobně nějak nevadilo. Naopak ty plochý hrany jsou asi fajn z toho důvodu, že potom se vejde více vnitřností do vnitřku telefonu, takže asi pro výrobce je to potom efektivnější. Velká kontroverze probíhá okolo noče, který máme v displeji. Spoustě lidem už to vadí, už nadávají, že už by konečně Apple po několika letech mohl přejít na něco hezčího. Já neříkám, že se mi to líbí, neříkám, že se mi to nelíbí, ale teď po dvoutýdenním testování, tak mě to nějak osobně nepřekáželo. Hezky se mi tam vejdou základní věci, jako jsou hodiny, jako je stav baterie, zapnutá Wi-Fi, úplně si v tom nepotřebuju číst notifikace, takže mě nějak nevadí. Vadí mi možná trošku třeba při sledování YouTube videí, tam přece jenom ten výřez není úplně ono, ale že by to bylo něco drastického, tak to úplně ne. Na druhou stranu oceňuji to Face ID, což je právě důvod, proč se Apple toho noče nechce zdát, má tam nějaký důležitý senzory a Face ID musím říct, že hodně rychle se na to zvyká. Přešel jsem z čtečky, fingerprint vlastně v displeji, co jsem měl u Note 10, měl jsem tam i rozpoznání obličeje, ale tam byl právě problém v ten, že když jsem večer šel na nějaký procházce, tak mi to vůbec nesnímalo, nefungovalo to. Takže jsem musel využívat otisk prstu, který tam taky úplně u toho Note 10 nebyl nějak extra rychlej. Tady Face ID musím říct, že funguje krásně rychle i takhle v noci, protože to samozřejmě využívá trochu jináčí technologii, není to jenom snímání nějakého obrazu, ale je to 3D scan, takže to Face ID tady funguje krásně a i teď třeba, když musíme nosit nějaký ty roušky, což doufejme, že třeba po několika měsících už tahle situace opadne, tak stejně Apple pozná, nebo iPhone pozná, že máte na sobě roušku, takže hnedka vám zobrazí, ať zadáte kód, takže nějaká takováhle umělá inteligence tam funguje a zkrátka Face ID, na to jsem si hodně rychle zvyknul. Display celkově ale máme naprosto krásný, máme tady vysoký rozlišení, máme tady OLED, jako máme u Pro varianty, takže tady nebyly žádný kompromisy. Máme tady HDR, máme tady v píku HDR nějakých 1200 nitů, takže krásný jasný display, krásný barvy díky OLEDu, takže tady nemám co vytýkat. Někomu by mohlo vadit pouze 60 Hz obnovací frekvenci, ale takom po tom dvoutýdenní testování mi to nějak upřímně nechybí. Přešel jsem z Note 10, kde taky bylo 60 Hz, ale tady pocitově to působí tak nějak, že to je rychlejší, asi to dělají animace, možná lepší optimalizace, ale těch 120 Hz mi tady nějak nechybí. Testoval jsem třeba S20 Ultra Fan Edition telefony od Samsungu a ačkoliv je to fajn funkce, tak u těch telefonů, kde máte malou obrazovku, nevidím to jako nějakou hlavní feature, kterou bych tady potřeboval. Je to třeba fajn u tabletu, když kreslíte, tam něco takového vám přijde vhod, ale u těch malých mobilů nemyslím si. Naopak, co je tady pro mě důležitější, tak je ten novej Ceramic Shield, který je 4x odolnější než u předchozí generace. Já jsem si udělal v Praze takovej malej soukromý drop test, samozřejmě neplánovaný, neplánoval jsem telefon upustit, ale stalo se mi zkrátka to, že jsem šel po Praze, měl jsem trochu mokrý ruce, pršelo a telefon jsem omylem upustil a spadl přesně displejem na chodník. Display to přežil, tam nebyl žádný škrábanec, respektive jeden malikatý škrábanec už tam je, ale ten jsem nenašel po tom pádu, ten jsem našel až potom asi možná od klíčů, nebo nevím o čeho, ale jediný škrábanec, který po tom pádu mám, tak je tady na hraně telefonu, je tam taková, trochu se tam odřela ta samotná barva, ale není to za stolik vidět, takže sklo jsem tak trošku nějak otestoval, nevím, jestli to byla náhoda, jestli dopadnu nějak šťastně, třeba jestli to rozložilo ta síla, ale zkrátka display to krásně přežil a neměl tam ani žádný škrábanec.
Ale samozřejmě, když se takhle nějakým způsobem upravuje struktura toho skla, tak nejde udělat to, aby se zvýšila odolnost skla a zároveň se zvýšila vlastně náchylnost na poškrábání. Vždycky tam se musí zachovat poměr, takže buď to se zvýší jedno, sníží se druhý a to tady asi pravděpodobně i tak nějak bude. Ta náchylnost na škrábance já nemám upřímně zkušenost s předešlýma iPhonama, ale vzhledem k tomu, že už tady mám drobný škrábanec a hodně si na ten displej dávám pozor, protože třeba za rok bych chtěl telefon prodat samozřejmě, tak chci, aby byl v co nejlepší kondici. Dám si na ní hodně pozor, ale jak vidím, už tady nějaký drobný škrábanec je, takže uvidíme časem, ale myslím si, že nějaký škrábance tady určitě budete mít. Jinak, jak si můžete všimnout, tak jelikož ty záda telefonu mám skleněný, mám lesklý, tak zanechávají relativně hodně otisky prstů. Mně se líbí, že ten rámeček je tady matný, tam žádný otisky nemáte, pro varianta tato má přesně naopak, ta má leský rámeček, matný záda, takže tam je to fajn, ale zase máte opatlený ten rámeček, kde asi pravděpodobně stejně šaháte těma prstama výrazně víc, takže tady si je úplně nevyberete. Já jsem to řešil teda tím pouzdrem, mám teda originální pouzdro, to nejdražší, který jsem si v životě koupil, to stálo nějakých 1300 korun, je teda certifikovaný pro ten MagSafe, ke kterému se ještě dostaneme, ale pouzdro je to takový, no, zanechává hodně prachu, hodně se na to lepí prach a zároveň už se mi zdá, že ten silikon popadává různě, protože teď jsem natáčel různý b-roly na telefon, tak jsem samozřejmě pouzdro hodně sundával, takže už je to takový otlačený, už se to hodně loupe, takže pouzdro i přesto, že takový prémiový, hodně drahý, tak asi za stolik nevydrží. No a tím se dostávám k MagSafe, což je naprosto nová a zajímavá technologie od Apple. Máte tyko na telefonu takový magnety na zádech a to pomáhá například bezdrátovým nabíječkám. Když to budou nabíječky od Apple, certifikovaný od Apple, tak ta nabíječka hezky přilne k zádům telefonu, takže potom bude to nabíjení bezdrátový efektivnější, spolehlivější a třeba i rychlejší, protože u klasických nabíječek víte, že tam jsou vždycky nějaké ztráty, když to nedáte úplně přesně, tak tam je nějaká ztráta ve formě tepla, tak Apple se snaží to nějak vykompenzovat. Ale úplně si nejsem jistý tou budoucností, protože bezdrátové nabíječky si myslím, že i vy máte rádi z toho důvodu, že když je někam dáte a potom si telefon chcete vzít, nic vám nebrání, jenom toho vezmete, nemusíte nic odtrhávat. Ale tohle právě u MagSafe není, tam když vám ta nabíječka se přicucne, tak ji vždycky musíte odtrhnout a to je tím pádem úplně stejný jako kabel, takže ačkoliv Apple se snaží jít nějak proaktivně proti nebo pro životní prostředí, tak tohle je zase takový podle mě krok zpátky a nedali teda nabíječku do balení, ale naopak vymysleli tohle, takže nejsem si tím úplně jistý. Co je pro mě osobně zajímavější, tak budou nějaký příslušenství. Koukal jsem třeba na značky jako je P-Design nebo třeba Moment, ty komu budou vyrábět nějaký šikovný příslušenství, ať už to budou třeba nějaký stativy, což právě si chci vyzkoušet, když natáčím nějaký detailnější záběry na hodinky. Normálně potřebuju trochu ruce, ale ty komu bych potřeboval, nebo ty komu by se mi šikl nějaký stativek, který bych si dal na záda telefonu, magneticky vypřilnul a já bych takhle šikovně natáčel. Takže to příslušenství je podle mě zajímavější než právě nějaká taková ta jináčí technologie nabíjení. iPhone 12 je jinak samozřejmě pořád kompatibilní s čip bezdrátovým nabíjením, jenom to teda bude zvládat s poloviční rychlostí nějakých 7,5 W místo těch 15 W, který slibuje MagSafe, ale i u toho MagSafe tak je to takový trochu problematický s těma nabíječkama, ale to si právě nechám do toho samostatného videa o MagSafe. Mám tady měřák, takže si vyzkouším pár věcí a tohle vám chci taky ukázat. Jinak, chtěl jsem tady ještě zmínit Lightning konektor, ale asi se v tom nebudu úplně šťourat, víte, že mi to vadí, vadí to spoustě lidem. Zkrátka, kdyby tady Apple dal USB-Cčko, bylo by to výrazně efektivnější pro tu ekologii a myslím si, že spousta lidí by bylo výrazně raději, ale nebudu se tady v tom šťourat. No a tím se dostáváme teďkon k výdrži. Vy víte, že jsem přecházel z Note 10, kde jsem si na tu baterku už hodně stěžoval, musel jsem dobíjet dvakrát, někdy dokonce třikrát denně, takže tam to nebylo ono, ale iPhone 12 tak mě s baterkou, s výdrží na baterku fakt překvapil, protože je skvělá. Sice první dny, když jsem hodně intenzivně fotil, hodně intenzivně natáčel, tak samozřejmě telefon hodně ždímete, takže ta výdrž není taková, ale teď, když jsem se dostal do toho normálnějšího režimu, tak můžu říct, že třeba se dostávám na 7 hodin času na času obrazovky. To v praxi teda znamená, že když jsem teď třeba intenzivně přes den na telefonu ve studiu, mám položený hodně třeba na stojánku, když natáčím, hodně svítí displej, taky stejně tak, když přijdu večer domů, tak mám pořád 40%, 45% baterie, takže zkrátka ta výdrž na baterku je tady fakt super. Je ale určitě pravda, že tahle výdrž na baterku tak se může časem změnit s tím, až k nám přijde 5G, respektive až se u nás více rozšíří, protože co jsem koukal v Americe, tak jak mají 5G, ty milimetrový vlny, tu nejvyšší technologii 5G, mají vlastně i antény na straně telefonu, což my tady v Evropě nemáme, tak tam když jsem koukal na testy a lidi stahovali třeba nějaký dvě epizody seriálu na Netflixu, mělo to třeba 4 GB, tak ačkoliv to stáhli třeba za pár minut, tak jim to sežralo 15% baterie, což asi úplně nechcete. U nás to určitě nebude zas tak silný, ale stejně to určitě bude žrát více baterie, takže časem možná ta výdrž na baterku bude trochu slabší.
No a tím se dostávám k využití 5Gčka. Víte, že iPhone 12 tak 5Gčko podporou, máte tam buď to možnost, to mít automaticky, jestli to samo přepíná, nebo si to můžete i zapnout pouze na 4Gčko. Já využívám Vodafone a ten už nějaký 5G sítě v Praze má, ale má to na opačné straně Prahy, kde se nepohybuju, takže jsem to nemohl nějak pořádně otestovat, ale nevím, jestli je pro mě 5Gčko zase tak zajímavý. Už je 4Gčko je pro mě dostatečně rychlý, když tahu nějaký třeba občas podcasty, tak tam stažený za 2 sekundy, nepotřebuju to mít stažený za půl sekundy, tam ten rozdíl malinkatej. Samozřejmě, kdybych měl neomezený data, tak na stahování nějakých filmů, tak to bude asi fajn, ale neomezený data jsou u nás v Česku extrémně drahý, takže ani já neomezený data nemám, mám nějakých 10 GB, takže to bych hnedka vyčerpal. A právě z tohohle hlediska si myslím, že ta využitelnost není taková. Většina lidí má jako já omezený data, třeba 8, 10 GB, 12, 14, takže tam se bojíte stahovat nějaký velký soubory, kde byste právě to 5Gčko využili. 5G. And have a great day. Ale kdyby to mohlo být zajímavý, tak by bylo streamování her. Apple na svý keynote ukazoval LOLko, to pro mě zase tak zajímavý není, ale spíš by mě zajímala podpora Game Passu, protože to je skvělá technologie, kterou jsme si ukazovali, když tak se podívejte na video. A Game Pass to je vlastně streamování her přes internet, nemusíte nic instalovat a tam je důležitá nízká latence, kterou by právě 5Gčko mohlo přinést. Ale Apple se rozhodl, že tyhle služby, jako je Game Pass, jako je Stadia, tak nebude podporovat, nepovolí je do App Store. Takže ačkoliv ten Game Pass jsem si fakt užíval, je to skvělá technologie, skvělá služba, tak bohužel na iPhoneu něco takového mít nemůžete a 5Gčko tím pádem zase nemá takový využití. Vás určitě zajímá, jak iPhone 12 fotí a natáčí. A jako nováček Apple, tak musím říct, že mě překvapila aplikace fotoaparátu, která je za prvý pěkně jednoduchá a za druhý dává konzistentní výsledky. A třeba, když někam natočím fotoaparát, tak ten náhled mi rovnou ukáže fotku, jak potom bude reálně vypadat, takže když potom zajdu do galerie, tak mě nepřekvapí, že by ta fotka vypadala nějak jinak. Takže to se mi tady líbí a tohle právě Android ne úplně vždycky nabídne. Jinak fotky, ačkoliv teda iPhone už nehraje na nějaký megapixely, pořád si drží těch 12 megapixelů, tak i přesto ty fotky jsou krásné. Jsou to taky hezký přirozený barvy, nic extra přesaturovaného. A když se podíváme na noční snímky, tak tam je to opravdu extrémní. Tam těch detailů, co ve fotkách máte, tak to je fakt krásný. Možná občas ty fotky dělá až moc světelný, častokrát třeba snižují kompozici, aby to nebylo zas tak přesvětlený, ale musím říct, že ty noční snímky tak jsou parádní. Apple tady jinak používá funkci Smart HDR 3, což už je třetí generace, a je to funkce, která bere třeba různý objekty ve fotkách a snaží se trošičku přisvítit, když například fotíte proti sluníčku, tak některé objekty třeba můžou být hodně tmavý, tak právě Smart HDR 3 v kombinaci s tím extrémně výkonným procesorem a 14 Bionicem, tak právě dělá to, že některé objekty trochu přisvítí nebo s nima udělá něco trochu jiného, aby celkově fotka vypadala líp. Ačkoliv Apple nehraje ani tu hru na vysoký rozlišení u natáčení videa, takže tady není žádný 8Kčko jako mají některý Android telefony, tak i přesto to video je zase krásný. Krásný přirozený barvy, zase hezky rozmazaný pozadí, zase tam máme tu konzistentnost, když přepínáme z širokáče na hlavní snímač, pořád se drží podobné barvy. Takže tohle je i důvod, proč jsem zase přecházel z Android telefonu na Apple, respektive chtěl jsem si to alespoň vyzkoušet, protože video hodně využívám na telefonu a když natáčím zase nějaký ty detailnější záběry, je to pro mě důležité, aby to vypadalo co nejlíp, protože to samozřejmě publikuju pro vás na YouTube. A když jsem si právě s iPhone 12 dělal jako nějaký detailnější záběry, právě třeba na Apple Watch, takže pravděpodobně nějaký záběry z Apple Watch nebo na Apple Watch, který budou mít, tak budou pocházet z iPhone 12, tak právě co jsem koukal, tak to vypadá fakt krásně. Zároveň tady máme to nahrávání v 10 bitech v Dolby Vision a v tom je docela velký chaos, protože já jsem si to zkoušel a představoval jsem si, že se to přetáhnu do počítače, budu mít spoustu detailů ve videu, ale ono to tak úplně není, protože je to jeden z mnoha formátů to Dolby Vision a zkrátka je tam problém s kompabilitou, s displejema, se zařízeníma, takže to ne úplně všude přehrajete. Na iPhoneu ty videa pořízený v HDR tak vypadají fakt krásně. Tam hnedka, když si přepnete z klasického SDR formátu na HDR v galerii, tak hnedka vidíte, jak se displej krásně rozsvítí a hnedka to video vypadá úplně jinak. A když to přetáhnete do počítače, tak se pravděpodobně přetáhne třeba jenom SDR verze, protože iPhone co dělá, tak on vyrábí jednu verzi v HDR a druhou verzi z SDR. Nejsou to jako dva typy souborů, ale jsou to jako dvoje metadata, aby se to případně, když to přetáhnete do Windows, mohli použít, abyste to neměli hodně přesvícený a nepoužitelný, takže dělá nějakým způsobem takhle dva typy formátů.
Takže upřímně, ono je i docela problém s tím HDR videem nějakým způsobem pracovat, nějak to sestříhat. Já jsem třeba fungoval, takže jsem si to airdropnul z iPhoneu do iPadu Air 4 a tam se v iMovie potom stříhal, protože iMovie HDRko podporuje, dokážete to i v HDRku vyexportovat. Ale zase, když jsem to nahrál na YouTube, tak ačkoliv YouTube HDRko podporuje, tak se mi nezdal vůbec rozdíl, buď to bylo nějak zkompresovaný, nebo ten formát nefungoval, takže zase tam narážíme na problém s tou kompatibilitou. Hodně se těším, až to bude fungovat nějak, až to bude rozšířený, což nebo čemu už právě pomáhá iPhone 12, protože čím více zařízení vlastně bude natáčet v tom HDRku, v tom 10 bitu, tím více se rozšíří obrazovky, tím více se to bude podporovat, takže na to se těším, ale zatím je to hodně v plenkách a ještě se v tom trochu budu šťourat, určitě vám na tom chci udělat ještě nějaký podrobnější video, ještě si to chci trochu prozkoumat. Každopádně zatím je to takový všelijaký a nefunguje to úplně 100%, takže co doporučím, spíše si zajděte do nastavení a to HDRko, natáčení v HDRku, tak bych si zatím vypnul, ať právě nemáte problémy s tou kompatibilitou. Takže jestli letos přemýšlíte nad nějakým iPhonem, tak můžu říct, že iPhone 12 klasická tak bude skvělá volba. Oproti Pro variantě tady chybí jenom pár věcí, ať už to je teleobjektiv, ať už to je LiDAR senzor, věci, které občas se využijou, ale že byste kvůli tomu museli utrácet víc, to si úplně nemyslím. Je tady třeba omezený Dolby Vision v natáčení pouze na 30 fps oproti 60 fps u Pro varianty a zároveň třeba u Pro varianty ještě trochu jasnější displej, ale pouze v tom nejvyšším píku a zase to není nějaký razantní rozdíl, takže rozdíly jsou letos malý a právě proto si myslím, že iPhone 12 klasická skvělá volba. Ale pokud náhodou preferujete malý telefony, tak si počkejte na iPhone 12 mini, na který bych taky chtěl udělat samostatný video, takže aby vám tohle neuniklo, víte moc dobře, co máte udělat. A tohle teda byla velmi detailní recenze na iPhone 12. Možná jsem na něco zapomněl, ale snažil jsem se probrat hlavně ty důležité věci. No, to by asi bylo opravdu všechno, tak zatím se mějte a čau čau.